Když jsme byli u toho anti-youtubera s tím jezevčíkem, ještě tady na mě bufla jedna věc, a dost karmická, hodně karmická, protože, hele, článek s názvem Lauberová schytala výkaly přímo do obličeje. Aspoň víš, jaké to je, reagují lidé. Hej, normálně. Ta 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 Dobrou chuť, přejevitana! Dámy a pánové, já ti říkám, oh, počkej, proč ji tak odnes? Já ti říkám, že mně by se podařilo maximálně to, že bych mu to hned celý vrátil, ještě s obsahem oběda do dlaně. Ten by nechápal, která běje. Lauberka navštívila nový podcast Bizarcast. A ah, pozor, Bizarcast. Tady někdo objevil, že Bizárek si pevně Kam si ji pozvali zápasníci z organizace Clash of the Stars? Jeden z moderátorů, Jakub Krota, Lauberové z hodil výkalip. No ne, že by jej tam hodil co já jsem tak v tom videjku zaznamenal, tak to poctivě namazal. Jako poctivě to namazal, jak no v binutelu, tyjo. Poté tyto ker David Čonka Lamber Lauberovou vyhodil ze studia. Lauberova se rozčilila a zavolala policii. Lidé ji ale vůbec nelitují. Já se jako úplně nedivím, ale mohl bych vědět, proč jako Čonka, Čony, Lauberku vyhodil ze studia. Jakože třeba by řekli, leholka, pojď se umít, víš, nebo tak něco, ne. Jako Paní dospělácká herečka Nikola Lauberová se lidem zapsala do paměti především tím, no a jasně, že si tam nařadila do lahvičky kočičí exkrementy a dělala s tím nějaký jako čiky briky. tam Jasný. toho vyjde hodně, viď? Wow. za sebou triple že jsem oh točila. My God. Oh my God. So <laughs> Hej, to je soubor, to je soubor lidí, kteří... Mě ho dohazoval a chtěla bych s tím za prachy tehdy, že měl narozeniny. Podržela bych mu, kdyby byl na holky. A proč jsme tohle toto museli vidět? Lauberová přijala pozvání do nového podcastu Bizarcast, kde byl David Čonka, Ondřej Gapa Bihari. Hle, ne, ne, nebylo tam náhodou to, že Ondřej Gapa budeme tady tisíce let. Ne, s tohletou nadváhou, pane Gapa. Takže Gapa měl začít hubnout s e, Fitmetem. A nějak to úplně nevyšlo, že? Gapa si nezobal dost preparátů, tyjo, a přípravku. To bylo hodně fail, že asi? Co, pane Fitman? <laughs> prostě, budeme tady tisíce let. S touhletou nadváhou určitě ne. S touhletou nadváhou tady budete ještě pár let, pade gapa. Ale třeba vám to potom v tom špitále přijde jako celý století, nebo tisíciletí, milénium a tak dále. <clears throat> a jak kup kroka. Hele, řekl bych jako podcast, toto s tím letím osazením je podcast, kam já bych rozhodně nešel. Jo, Lauberová v podcastu, v podcastu, mluvila o svém životě, to muselo být fakt záživný, který byl očividně pořádná jízda a po celou dobu byla v dobré náladě. To se ale změnilo ve chvíli, kdy se Kroka na chvíli vzdálil a poté Lauberové hodil připravené výkaly přímo do obliče. To máš za celý kleš. Počkej, to byl Kroka jako, jo? Kroka. Tak to je normálně. Hm? Řekl bych frajer, ale ona to vlastně jako frajeřina není, víš? Muž by žádným způsobem na ženu zautočit neměl který měl nasazené gumové rukavice. Jo, kdyby to byla holá ruka a udělal by... Tak co, jak se ti to líbí, holka? No, tak to bych pochopil, ale... Takhle si to prostě má silnička. Čonka se poté zvedla s Lauberovou, Lauberovou odnesl pryč z bytu, kde podcast natáčeli. Lauberová byla z incidentu naprosto v šoku a nestačila si ani odnést bytu své věci. Čonka potom byt zavřel a přes dveře se s Lauberovou hádal. Proč se s ní hádáš přes dveře? Mohl bych to vědět. Co to je za level, tyjo? Hej, to je prostě vždycky level základní škola. IQ by tomu jako odpovídalo u těch borců, ale věk už ne, tyjo. Rozuřila se, naprosto nechápala, jak, něco takového, se, jí vůbec, jak se, jí vůbec něco takového, jak se vůbec mohlo stát. Jak to nechápala? Hele, sklidila, co zasela, takže jako na jedné straně nerozumím tomu, že zrovna tahle ta holka nechápe, jak se jí to mohlo stát v, v potázku v kot. Já neumím číst, jo v podcastu přitom mluvila i o incidentu, kdy na kiskové konferenci sama házela výkaly, o celou situaci zlehčovala. Když jí dal ochutnat její vlastní medicínu, ani trochu se jí to nelíbilo. Později dokonce přijela policejní hlídka, protože Lauberová situaci nechtěla nechat jen tak. Policie se skutečně přišli až do bytu a situaci uklidňovali. Jak se ale dalo čekat, Lauberové vůbec nikdo nelituje. Jako nedivím se, no. Nedivím se, že ji nikdo nelituje. Dobře i tak, alespoň ví, jaké to je. Dobře jste udělali. Ta ženská žádnou hodnotu nemá. Konečně ji to někdo vrátil. Uh, za tohle kluky cením. Já je já je jako necením, jo A ještě bych na tu špínu plivnul. Teď už nejsi taková frajerka, co? Dobře ti tak, jo, ale... Uh, sama máš srandu z toho, že po ostatních hážeš výkali a teď si si zdá sama pořádně. Zkus brečet a někomu to vyčítat, sama to děláš taky. Jako, jo, OK, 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 jo, hele... My jsme mstivý národ, my jsme zlej národ, my jsme zákeřný národ, my to máme rádi, jo. My máme rádi tyhle ty msty a to zadosti učinění, ale je to fakt potřeba? Já se zeptám, já mě není líto lauberky. Já ji upřímně nemám rád, já nemám žádný respekt k ženě, která se živí ošoupáváním svého rozkroku. K tomu nemám důvod mít respekt. Ale to prostě holka má jako... Jako člověk má ta holka nula, nula hodnotu. Na jako, Kdyby byla aspoň pěkná, víš, už když, ne, když ne nic, ale tak dobrý, no, OK. Ale jako je potřeba, aby jsme byli takový mstivý, zlý, toxický lemry a ludry. Jako, já nevím, já z toho nemám radost. Já pevně doufám, že Lauberka už nikdy třeba nepřijde do kleše, protože se streamem s mým chatem tady, že jo, bando, se rádi koukáme na kleš, rádi to komentujeme a podle mě tam takový člověk nemá co dělat, ale že bych teda měl radost z toho, že ji někdo nakrmil. Výkala máš takhle jako poctivě. Ne, ne, nemám, nemám z toho radost. Jo, je to prostě blbost. Je to dětinská hloupost a nesmysl. Ale tak co čekáš od čonky, od gapy, a vod od kroky. To je prostě. To nemůžeš čekat ty tyhle, že tam vymyslej nový raketový pohon, který bude ekologický. To fakt ne. Jediné, co můžeš čekat, že tam vymyslej, bude pořádný št. Takže jo, takže jako. Zbytečnost, ale je o nich vidět, slyšet a je to bizární co si o tom myslíte vy. Na YouTube budete zároveň s tím odběr, like, sdílejte tohleto video, zazvoníte na zvonček, nejmete další videa, samozřejmě ten komentář tam dropněte, OK, to a i tady do chatu. Přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi za každou podporu, budu mega happy. Mějte se, čau, čau, čau.